A vítám vás u dnešního podcastu. Omlouvám se strašně, že nebyl podcast minulý týden a nebyl z toho důvodu, že já jsem ho měl nahraný dokonce i s hostem, ale bohužel se stalo to, že mi to nešlo prostě z nějakého důvodu nahrát. Nevím, prostě všechny ostatní podcasty mi šly přehrát a ten zrovna ne. Omlouvám se, byl podcast měl tak 18 minut, bylo to dobré, ale prostě škoda, no, že se to nešlo nahrát. No a já myslím, že můžeme rovnou jít na ten západ z Karviné, kde jsem byl. Bylo tam super a nečekal jsem nakonec tu otočku, jo. Když to bylo 1-0, tak jsem si říkal, no jako to musíme otočit, protože my jsme měli hodně šancí v prvním poločase, hlavně do té třeba 20. minuty se mi zdá, do toho prvního gólu, co dala Karviná. Jsme měli tolik šancí a nedali jsme je. Pak i ten Buchta teda Tanko, tam šel jsem na golmana. No, prostě kdyby dal kousek doprava, tak je to gól. No a škoda ten první poločas, že jsme to nevyhráli ten první, ale v druhém poločase jsme měli 3 góly za 10 minut, ale mohli jsme dát dohromady, až z první poločase, tak 8 gólů dokonce. Tam bylo tolik gólů, jak bych možná pomalu ani řekl. No, 7. Jako nepamatuju si každou gólovku, nevím to jako přesně, ale nějak tak jsme ji tak mohli dát asi, no. No, a já myslím, že můžeme jít hodnotit ještě vlastně tu sestavu. No tak Váňa Letáček jakože by nějak výrazně podržel, tak to se říct nedá. Ale že by byl nějaký špatný, tak to taky jako říct nedá, no. Takových 6, 7 z 10. Je to tam jednu chytl, tu střelu jednu. Pak jdeme doprava, kde je Jiglin Defe. No, Jigli nebyl špatný. Jako upřímně, já vám moc toho fotbalu neřeknu, protože jsem byl v tom kotli a jako nejsem tak vysoký jako ostatní, že já jako nevidím na tu hru. Jakože stojím, že? Ale nevidím, no. Takže to se tam tak blbě dívá na to, já jsem ani na tu branku pořádně neviděl. Těžko říct, no. Defe ale nebyl špatný, co si pamatuju. Tak 7 z 10, tak jako Letáčkovi mu dáme. Potom v obraně byl Liška s Pojezdným. Pojezdný se mi zdá, že zamínil ten první gól, se mi zdá. Nebyl moc dobrý. 5 z 10 možná tak. Pak Liška vůbec nebyl špatný, tak dáme mu tak 8 z 10. Liška se mi celkem líbí v poslední době. Hodně hraje dobře a myslím si, že je dobrý teď. Tak Liškovi dáme asi tak 8 bodů. Byl dobrý. Jdeme doleva na Kpoza. Všiml jsem si, že Kpozovi to celkem podjelo tam párkrát. Si 1 nebo 3krát nebo 2krát, nějak tak. Jak tam jsme bránili, tomu to tam podjížděl, jak vždycky, nevím, jako byl ten trávník takový měkký, tak Kpozo, no, dáme mu tak 7 z 10, jak Letáčkový mu dáme asi. A jdeme do zálohy, kde hrál samozřejmě Boula, Rigo, klasika. To je prostě ten střed je výborný, já si myslím. A začnem Boulou. Boula vůbec nebyl zase špatný, jo. Hrál, bojoval 8 z 10. Rigo, mi se zdá, že jsem ho moc nějak výrazně neviděl na balonu. To samé možná i ten Boula, jakože jsme to hráli spíš po těch stranách, mi přišlo. Já už to fakt moc nepamatuju, z toho, kdo tam nic nevidím, ale zase mi jsme to moc přesně nehráli, že? A teď nevím moc, no.
A tak dáme jim obou 7 z 10 dáme. Tak jdeme na Evertona, dál gól, ale zase byl sobec, prostě nenahrál. To je prostě, on furt nikdy nenahraje, jo, jako prostě Tanko se mu kolikrát rozběhne a nedá mu to, radši jde sám. Ale co jsem zjistil ve středu a teď nedělí v Karvíne, že Everton, když si ten balon pokopne, takže není jako nějak hodně pomalý. Mně se zdálo, že nikde nebyl tak úplně hodně rychlý. A teď se mi zdá, že začíná, nebo možná jsem ho jenom neviděl jako běhat, ale vidím, že Everton umí i běhat. Takže to je jenom dobře. No myslím, že dáme mu 7 z 10. Dneska 7, jako je oblíbené číslo. Jdeme na Abdullahiho Tanka. Dostal žlutou. Měl tam tu velkou golovku a mně přijde, že on se stává Kubalou. Dal gólů pár a teď zase nedává góly. To je prostě jenom smůla. Viděli jsme, že on tam měl minimálně tu jednu šanci, že? Ale neproměnil. No, jako škoda, že to nedal. Musí se konečně chytit, no. Takže nachytal se teď ten Everton, no. No Tango se mi líbil, jakože dával ty góly víc, jak teď ten Everton, no. A dám mu 6 z 10, to nebylo moc dobré. Kubala úplně to stejné, jo. Zase tam nebylo jako nějak výrazně dobré, takže 6 z 10, no. Pak jdeme doprava na Buchtu. Buchta dal 2 góly se šajtlíčka. A Buchta a celý zápas nebyl nějak hodně slabý a myslím si, že Buchta by se složila i 9 z 10. A když si tak vlastně vezmeme, tak nikdo neměl dneska 10 z 10. To je záhada. Ale nikdo neměl pod 5. Nikdo neměl pod 5 zase. Takže takový nadprůměrný výkon pro Baník bych. A celý zápas bych ohodnotil 7 z 10. Protože první poločas to bylo strašně slabé, pak to bylo super ten obrat zase na druhou stranu. No a můžeme jít dál. A co nás v neděli čeká, to asi všichni víme. Sparta doma. Mně se zdá, že už je to vyprodané. Je to vyprodané, se mi zdá. Spartani mají přes 500 lístků, se mi zdá. A bude to dobré. Bude to hodně dobré. Já tam samozřejmě jedu, takže něco natočím do podcastu. Bylo třeba, nevím, asi. A jsem zvědavý, jak to dopadne. No, já typu na remízu, jako. Vyhrali jsme v Karviné 3-1, dobrý výsledek bych řekl. A myslím si, že bychom mohli Spartu trochu potrápit, pokud se nebudeme bát jako vždycky. My vždycky jsme strašně zalezlí a to nedopadne dobře proti těm velkým klubům. Ale pokud budeme bojovat a jakože proti takovým klubům si myslím, že nejlepší dát jako první gól, jo. Protože když dáte jako první gól, tak potom už to můžete jak kdyby zdržovat a tak a třeba tam nějak přidat další, potom časem z breaků, třeba Tanka to nakopnout. A že by bylo dobré, kdyby jsme dali jako první gól, to myslím, že je hodně důležité proti té Spartě. Ale já si myslím, že budeme bránit. Budeme bránit. No. Uvidíme, jak to celé dopadne, no. Jakože nejsem si jistý, jak to dopadne, ale typuji tu remízu. Po remízu 2-2 nebo 1-1. Myslím, že to bude 2-2. Ne, 1-1 to bude, podle mě. To bude 1-1. Tanko jim uteče a Sparta dá z penalty gola. No. A můžeme jít ještě na téma,
nebo téma. Jeden fanoušek mi poslal otázku a je to, jaký mám názor na Evertona a Tetoura. No, začneme Tetourem. Tetour je jakože já prostě na to Tetoura teď jak kdyby nemám názor, když on není ani na lavičce, takže nevím, jak hraje. Ale jak hrál, tak dobrý vůbec nebyl. Jo, ta otázka je stará, už asi týden nebo 2. A tak odpovím na to aspoň teď. Prostě ten Tetour. A mi se vůbec nelíbil, jako už v tom Libercu se mi zdá, se mi nelíbil. Žádný zápas nehrál dobře ten Tetour. A je dobře, že tam hraje Rigo místo něho. No a jdeme na Evertona. Everton dává góly, což je super. Tam jde o to, že on nenahrává. On prostě to slovo nenahrává. Tam tanko se mu rozběhne. Už jsem ho hodnotil té Karvině trochu. Ten Everton je takový, že on umí dát gola, umí se rozběhnout a neumí nahrát. A když už nahraje, tak to není dobré. No. Takže Everton je takový jak kdyby nesympatický mi přijde. No a já si myslím, že toto už bude všechno k tomuto podcastu. Doufám, že se vám líbil. Určitě přijďte v neděli na Spartu, přijďte na podcast zase se podívat příští týden. No a děkuji, že jste se dívali a nashledanou.